Nyní se nacházíme ve Výprachticích v podhůří Orlických hor na pozemku společnosti Agrospol Výprachtice, kde se dnes seje kukuřice a společně s tím se zároveň aplikuje podpatu lokalizovaně hnojivo Agromaster Start Mini. Se mnou zde stojí pan inženýr Pavliš ze společnosti Agrokonzulta, což je distributor hnojiv ICL Specialty Fertilizers pro polní plodiny zde v České republice, který nám řekne více o tom, proč právě Agromaster Start Mini. My, naše společnost Agrokonzulta Žamberg, se v loňském roce stala distributorem hnojiv izraelské firmy ICL. V současné době se na pozemku za námi seje kukuřice, kde je používáno hnojivo Agromaster Start Mini. Jedná se o speciální produkt firmy ICL, který se používá převážně pro podkořenovou výživu při seti kukuřice. Lze ho i použít u jiných plodin. Například máme vyzkoušeno a zase to i několik stovek hektarů v maku, v pelušce. Dá se použít i u obilovin, kde jsme v loňském roce založili i pokus, který nám ukázal výraznou kvalitu tohoto hnojiva tím, že došlo k posílení kořenového systému, ke zvýšení počtu odnoží a tak dál. Hnojivo se používá v dávce 60 kg na hektar. Že hnojivo Agromaster Start Mini je baleno v 25-kilových pytlích a obsahuje, tak jak je zde napsáno, 21% dusíku, 21% fosforu, 5% draslíku a dále jsou zde 2% MGO a 15% SO3. To znamená, že podkořenově dodáme zde zároveň i hořčík a síru. To, co je unikátní na tomto mikrogranulovaném hnojivu, je to, že 40% dusíku je přítomno v obalované formě, to znamená, dochází k postupnému uvolňování živin v půdě a k mohutnější tvorbě kořenového systému, která se už osvědčila i v loňském roce u řady zákazníků a bylo od nich kvitováno použití tohoto hnojiva. V letošním roce jsme ho prodali opět větší množství a myslíme si, že zákazníci s ním budou spokojeni. Hnojivo, jak jsem ji říkal, je dodáváno v granulované formě, ve formě mikrogranulí, tak jak vidíte zde vysypáno na ruce. Jak jsem ji říkal, hnojivo se dá použít v celé řadě plodin, hlavní je kukuřice. Na podzim bychom chtěli vyzkoušet jeho použití v obilovinách, v řepce. Používalo se už hromadně i máku.